Když se v Mikulově řekne dílna, většina lidí má okamžitě jasno. Vybaví se jim výtvarné sympózium, které už čtvrt století obohacuje nejen kulturní dění ve městě, ale také jeho majetek. Už je to čtvrt století, co pořádáte dílnu, sympózium výtvarné. Jaké to je, jak se změnila, v čem je jiná, v čem je stejná? Ano, tak to je dobrá otázka. No, tak největší dojem, čím je ta změna, je asi samozřejmě to, že když jsme začínali, tak jsme měli pár let po revoluci. A to byli všichni nějací jiní, atmosféra byla jiná, byla větší, by se dalo říct, spontánnost. A teď bych řekl, že to je větší profesionalita. Je to přístup jak výtvarníků, tak organizátorů, je to víc profesionální a je to na takový, jakoby se dalo říct, vyšší úrovni, na takový vyšší první lize, protože samozřejmě vznikla v Česku spousta sympózií, které bohužel teda zanikly. My jsme snad asi jediné, které přetrvalo takovou dobu a vybrousili jsme ten motor a výtvarníci, které pozýváme, a nejenom z Česka, jsou přeci jenom už na vysoké úrovni, takže ta profesionalita v podstatě převládá, ale v Mikulově se stává to, že ten duch společenský a takový přátelský stejně nastane. Dílna ale nemá za úkol pouze rozšiřovat sbírku děl současného moderního umění na zámku. Město toho přináší mnohem více. Samozřejmě Mikulov, protože my se cítíme být městem umění, takže přináší do mozaiky, která se tady děje v uměleckém prostředí, jednu z nejvýznamnějších, nebo jeden z nejvýznamnějších momentů. Co se týče samozřejmě vzniklých děl, tak mimo jiné, mimo tu uměleckou hodnotu, tak přináší i zajímavá díla, která nám končí v naší sbírce, která má teďka obrovskou hodnotu, už 50 milionů jakoby v účetních cenách, takže uměleckou hodnotu neumím ani posoudit. Takže to všechno přináší dílna, ale samozřejmě mimo to přináší měsíc uměleckého života, kdy si můžou občané se setkat s významnými umělci, můžou se s nimi setkávat přímo v plenéru, přímo v jejich dílnách, můžou s nimi hovořit, můžou s nimi popít, můžou se s nimi bavit, takže myslím si, že to je úžasný počínek a rozhodně ten měsíc toho kulturního života stojí za to. Letošní ročník sympózia, které každoročně láká na celý měsíc přední i méně známé výtvarníky do ateliéru na Mikulovském zámku, se do dalších let připravuje hned na dvě zásadní novinky. Letošním ročníkem totiž oznámil konec svého působení právě kurátor dílny Libor Lípa, který se od prvopočátku staral o kvalitu umělců a vzniklých děl a také o celkovou pohodovou a přátelskou atmosféru, kterou sympózium doslova učarovalo mnoha jeho účastníkům. Není proto divu, že někteří z nich se do Mikulova opakovaně vrací. Já si myslím, že pan Lípa, přestože pořád říká, že už končí, tak určitě se nejméně vzpouzdálí bude sledovat. A my pracujeme na tom, aby jsme řádného nástupce našli, i když musím říct, že vzhledem k tomu, že on stál od začátku u toho, tak jeho role je nenahraditelná. Je to takové období, bych řekla, generační, kdy všichni, kteří něco začali v roce 89-90, se teď dobírají toho, že by to rádi předali mladší generaci a já si myslím, že město najde důstojného zástupce. My teda musím říct, že trošku o něm víme, ale nechci to zakřiknout. Druhou novinkou je plánovaná galerie, která má vzniknout v bývalé hasičské zbrojnici. Sbírce současného výtvarného umění, která na zámku každé léto vzniká a doplňuje se, totiž přestávají stačit prostory, kde jsou díla v hodnotě několika desítek milionů uskladněná. Já myslím, že město Mikulov udělalo dobré rozhodnutí pro to, aby z bývalé hasičky, která je zároveň památkou ta stavba, vybudovalo novou knihovnu a novou galerii současného umění. Takže určitě vznikne důstojný stánek, důstojné umístění pro tuto sbírku. A jak už je obsáhlá ta sbírka? Myslím tím i hodnotou finanční, i počtem těch děl? Víte co, finanční hodnota je samozřejmě relativní, každý rok se sbírka nějakým způsobem hodnotí a podle toho papírového hodnocení její hodnota přesahuje už 50 milionů korun.
Nicméně skutečná hodnota začíná být nevyčíslitelná, protože mnoho těch děl je, myslím si, z toho pohledu už tak významných, že těžko říct, jaké hodnoty by dosáhlo. Za 25 let, kdy se umělci na zámek sjíždí, se v jeho komnatách vystřídala celá řada zvučných jmen malířů, sochařů, fotografů a dalších tvůrců. Mnoho z nich se na sympozium věnovalo naprosto odlišným technikám, než které používají při své běžné práci. Ani letos tomu nebylo jinak, a tak pořadatelé i první návštěvníky, kteří si nenechali ujít vernisáž výsledných děl letošní dílny, velice překvapil fotograf Tono Stano. Ten totiž upustil od jemu typických aktů a figurálních fotografií a do Mikulova přijel s detektorem kovů. S tím také v poli našel kromě nejrůznějších drobností také soubor 20 kovových knoflíků, které vsadil na stovky let starý kabát. Já, pokud jsem překvapil, to je v pořádku, doufám, že nešokuju. Já totiž, jako mnoho lidí, mě považuje jako vlastně, jako že jsem fotograf, ale já si myslím, že to tak není úplně pravda, protože já se spíš cítím jako tvůrce a že tu fotografii považuji jako za médium, který používám k tomu vyjádření, ale já se úplně stejně cítím dobře jakýmkoliv jiným médium, který mi přijde pro tu věc vlastně pravý, jo, takže vlastně tohle by se fotografii vyjádřit nedalo, co jsem chtěl udělat, takže jsem zvolil právě tady ten způsob. A co jste teda hledal s tím detektorem v tom poli? No tak já jsem reagoval vlastně na víceméně všechny zvuky, které to vydávalo, protože a hlavně i takový, že já jsem si všiml, že ty detektoráři, že jsou obviňováni nebo tak, že jako rabujou ty věci a tak dále, ale vlastně ono, já osobně si myslím, že v té půdě až tolik těch cenností není, samozřejmě pokud ten člověk nechodí po nějakých těch archeolokalitách, co já v zásadě nechodím a vlastně jsem šel se podívat právě na úplně běžný nějaký lokality, kde jsem spíš sbíral i ty věci, které nikdo nechce. A na tom to bylo celý založený ještě ke všemu. Ani Pavel Opočenský se nevěnoval pouze svému řemeslu a vznikla tak kromě jiného i celá kolekce kreseb plastového potrubí. Z českých tvůrců zůstal svému oboru věrný jen malíř Jakub Španěl. Jeho doménou jsou interiéry kostelů. Tohoto tématu se držel také v Mikulově. Co jste tady tvořil? Tak já jsem udělal několik obrazů interiérů místních kostelů. Vlastně svatého Jana Křtitele a svatého Václava. Tady já se tady vlastně malování tady těch interiérů kostelů věnuju tomu už skoro 18 let asi, takže jsem chtěl udělat něco tady vlastně autentického z Mikulova. Jak se vám tvořilo tady v Mikulově, přímo tady na zámku, ta atmosféra? Tak já mám rád starý baráky a zámky obzvlášť, takže to byl vždycky můj sen mít ateliér na zámku, tak se mi to splnilo a já jsem se tady cítil jako ryba ve vodě. Úkolem každého z českých umělců bylo oslovit jednoho kolegu ze zahraničí. Letos se tak z dílny účastnil Brit Duncan Higgins, Martin Gerbot ze Slovenska a také Vernon Mali, který se sice narodil v Karlových Varech, ale trvale žije a tvoří v Mnichově. Oslovil mě Pavel Opočinský z Prahy, viděli jsme se před rokem v Mnichově. A já jsem o tom ještě nikdy neslyšel, o tím sympozium, a mě to velice radovalo sem se dostat. A co bylo vaším posláním, co jste chtěl vytvořit? Přesně jsem to nevěděl, chtěl jsem jako každý den udělat jednu papírovou plastiku a potom jsem chtěl každý týden rozřezat jednu židli, tak to byl takový ten projekt a na jedné věci jsem chtěl pracovat jako celý 4 týdny. A začal jsem teda s těma, říkám to mirrorejsy, jsou to papírové plastiky, díval jsem se tady na té rotundě, na ty rorejsy, jak ráno lítají a žvou, mají to takový šťastný řev, nebo jak se to říká, tak to mě velice fascinovalo a začal jsem jako každý den se zabývat s touhle dynamikou, nedá se to říct, kam letí, jo? Jak se organizují, tato rychlost, ano. To Slovák Martin Gerbots za chvíli nebude tak úplným cizincem, protože už v září začne vyučovat na Akademii výtvarných umění v Praze. Já jsem velmi vděčný, že jsem se mohl tohto sympozia zúčastnit, lebo je to jediná šance koncentrovat se iba na prácu. A bez jakéhokoliv preháňania pracovat v takýchto úžasných priestoroch je fantastické. Co jste tvořil?
urobil som sériu niekoľkých obrazov a vždy je problém, že či človek bude pokračovať v robení si svojho programu, ktorý začal pred rokmi, alebo sa infiltruje do miestnych reálií a bude pokračovať v nejakých miestnych príbehoch. Takže časť tých obrazov je nejaké pokračovanie mojej epiky z minulosti a pár obrazov je aj urobené priamo napasované na mikulovské reálie. Třeba které? Třeba tyhle dva. Jeden sa volá Neha, druhý sa volá Transport a obidva hovoria o v smutnej kapitole so židovským obyvateľstvom v Mikulove. A ty ostatní? Ty ostatné sú z kabaretného prostredia, trošku zo subkultúrneho prostredia, v ktorom sa ja veľmi rád pohybujem. A ty ostatné sú riešené trošku kabaretiersky, tak to nazývam pre túto chvíľu. Vernisáž, ktorá sa konala 2. srpnovou sobotu, doprovodili skupiny Mech a Laura a její tygři. Všechny letošní účastníky však ještě předtím osobně představila kritička a profesorka umění Noemi Smolik, která žije v Německu a osobně se dílny zúčastnila jako teoretička. Závěrečnou výstavu letošního jubilejního ročníku pak bude možné zhlédnout na zámku v Mikulově až do konce října.